To říkali ty školy, no, že s nimi mluvili, oni chodí tady, mají docela jako aktivní klub důchodců, kde mají přednášky a pohoštěním a takový. To třeba nevím, že by bylo u nás. To je šikulka. No, Tak vidíš, a už jdeš a ani nemusíš koukat, kam šlapeš, ty už jsi šikulníka. No vidíš, že to zvládne, to jde o zvyk asi i pro tyhle prčky malinký. No a tohle zase mají pro ty starší k tomu, myslím, že to docela je, to školkový. Zase pro druháky už to moc není. Ono bylo něco, já tam koukal. Sama si to prošla, viď? To šikulka. To jelo, viď? Teď to jelo rychlej.